Radiožurnál 11 hodin a 30 minut. Jsou tu zprávy s Janou Utendorfskou. Systém elektronické žádanky na testování COVID-19 kvůli výpadku nefunguje. Podle Lenky Svobodové z Ústavu zdravotnických informací a statistiky teď lékaři nemohou žádanky na odběr vystavit a na odběrových místech se nedají ověřit. Tam ale i dál budou vzorky lidem odebírat. Výpadek je centrální a týká se tak celého Česka. Další podrobnosti zjišťujeme. Premiér Andrej Babiš z hnutí ANO se má omluvit poslanci Miroslavu Kalouskovi z TOP 09 za výroky o něm při debatě ve sněmovně. Rozhodl o tom okresní soud pro Prahu Západ. Rozsudek zatím není pravomocný. Babiš před dvěma lety mimo jiné prohlásil, že Kalousek rozkrádal ministerstvo obrany. Podle soudu šlo o osobní útok. Předseda vlády se podle soudu musí omluvit písemně i ústně při jednání sněmovny. Minister zdravotnictví Velké Británie Matthew Hancock nevylučuje obnovení plošné karantény kvůli pandemii koronaviru. Opatření ale označil za poslední možnost v řešení rostoucího počtu nakažených. Zatím doporučuje obyvatelům Spojeného království dodržovat odstup. V současné době v Británii musí asi 11 milionů lidí z celkové populace 65 milionů dodržovat přísnější pravidla, protože žijí v oblastech lokálních ohnisek, jde například o Birmingham, Lanarkshire nebo Leicester. A osoby samostatně výdělečně činné mají poslední den na podání přehledu za minulý rok na Českou správu sociálního zabezpečení. Případně nedoplatky pak musí mít příslušné úřady už dnes na účtu. V opačném případě hrozí sankce až 50 tisíc korun. Sport. Po Dallasu jsou druhým finalistou NHL hokejisté Tampa Bay. V sérii s New York Islanders vybojovali rozhodující čtvrté vítězství, když vyhráli 2-1 v prodloužení. A vítězka nedávného US Open Naomi Osaková nebude hrát další Grand Slamový turnaj této sezóny. Roland Garros. Japonka má zraněný stehní sval. Zelená vlna. Známe lepší cestu. Nebezpečí na D1 a kolona u Hluboké nad Vltavou. Na D1 dejte pozor ve směru do Prahy před sjezdem na Větrný Jeníkov. Na 105. kilometru stojí dodávka v pravém pruhu a prudce se brzdí. Jinak D1 dobře průjezdná pouze na příjezdu do Brna z Prahy po pojíždí kolona kamionů. Na silnici 43 z Brna na Svitavy potkáte kolonu mezi Skrchovem a Brněncem. U rozhraní jsou silničáři a jede se Kyvadlově. A na silnici 38 za Kolínem směrem na Čáslav po pojíždí dlouhá kolona. U Církvice sekají trávu a projíždí se Kyvadlově. Taky na silnici 33 z Hradce Králové do Jaroměře dlouhá kolona po pojíždí před Lochenicemi. Opravují tam vozovku, objíždějte z Hradce Králové přes Skalici. A ještě silnice 105, příjezd do Hluboké nad Vltavou je ve směru z Českých Budějovic, ucpaný. Už tady stojím 22 minut a pohnul jsem se asi tak o 150 metrů. Frézou tady silnici a je to neštěstí. Pokud možno, se tomu lidi vyhnou. A doporučujeme pro osobní auta, je to objížďkou přes Dasný a kolem rybníků Bezdrev. Další zelená vlna nejpozději za půl hodiny.